Já vás všechny zdravím u dalšího dne. Dneska je teda čtvrtek 21. a je teda čtvrt na 10. Já se tady akorát dělám na cestu horkou čokoládu, protože nemám chuť na kafe ani na čaj, takže si udělám sebou horkou čokoládu a my akorát teda vyrážíme směr Praha. Stelenka je ve školce, tu jsme ráno odvedli a odpoledne si vyzvedává moje mamka, která ji teda bude mít přes noc dneska. Rany dá do školky, pak ji vyzvedává zase rádi mamka, jak to stojí. A my teda jedeme do Prahy na muzikál na děti Ráje. Dostali jsme to od Ráděvýho taťky, takže tam jedeme, teda i zítra. Jsem to nestihla doříct, protože mi volala mamka, ale jenom teda na muzikál děti Ráje, které je teda až zítra od 7. Ale jedeme tam už teda dneska, budeme tam spát, máme tam hotel, ani nevím, jak se jmenuje, teď to rezervovala Ráďa. A půjdeme se různě projít, půjdeme někam na oběd a uděláme se prostě takový dva dny sami pro sebe, bez Telči. A pak zítra máme ještě celý den volnej taky, pak je ten muzikál od 7 a večer po muzikálu teda pojedeme domů, protože Ráďa už musí v sobotu do práce. Já jsem se tady udělala tu horkou čokoládu do mýho Villerových vánočního hrníčku. A jdu si vzít bundu a vyrážím. Takhle teda vypadá naše koupelna. Máme vanu, na kterou se těším, že si nejspíš dám. Tady je klasika záchod a tady takhle leží Ráďa teda. Ale tady takhle vypadá náš pokoj. Tady je klasika stůl, postel, která je teda extrémně měkká. Tady máme takhle skříň, nějaký botník a takhle televize. Vypadá to tady teda moc hezky. Je to teda hotel Fleur de Lis. A vypadá to hezky i to lobby dole vypadá hezky. Jsem zvědavá na zítřejší snídaně. Dobrý ráno, my jdeme akorát na snídani. Je 8:30, tak jsem zvědavá, co tam budou mít. Když se na snídani. Neskutečně. Akorát oblíkli a vyjíždíme z hotelu, jdeme zaparkovat auto a jdeme se projít někam do centra. Těšíš se, Ráďo? Moc. Těšíš se na Václavák? Moc. Jo? Ani na Primark, hele. Jo, je dobře. Takže my vyrážíme. Hotel byl za nás super. Kolik tomu dáváš věcíček z 5? 4. A kde máš tu jednu, proč? No, protože tohle je 4-hvězdičkový hotel, tak. Ne, ale jak to ty hodnotíš? Ne. Chtěl jsem třeba s varama, tak tam bych dal 5. Tam byla větší koupelna. Tak. Teda byla moc měkká postel. To taky. A ráno byly přetažený vajíčka. ale jinak bych řekla, že asi dobrý. Jinak za nás super a klidně bychom asi jeli i znovu.
chtěla bych vám teda jenom ukázat, co jsme pořídili v Praze, převážně teda v Primarku a v Luxoru, ale je toho strašně málo, protože letos tam toho fakt moc neměli, až mě to překvapilo. Ale vzala jsem tady stále takový teplý pyžámko s takovouhle baletkou, má takhle vystouplou sukínku, jaký huňatý. A brala jsem jí teda už větší velikost a to jí teda skovám k Vánocům, jí zabalím ještě. A to se mi teda strašně líbilo a stálo 180 korun, což mi přijde super. Takže jsem jí vzala to, potom jsem jí tam vzala takovýhle vánoční tričko, kde jak i sobí, klízátka, jednorožci a to teda. To se mi teda taky strašně líbilo, to vypadá hrozně hezky a to krásný materiál a věřím, že z toho se bude líbit kvůli tím jednorožcům. A to stálo 75 korun, takže úplně super cena. Pak co jsem tam vzala, jo, tak jsem tam vzala stelče obyčejní černý legíny, ale jsou teda zateplený, což mi přijde super, ty stály 130 korun a vevnitř mají fakt takový krásný chlup. Takový krásný chlup, takže si myslím, že bylo super. Takhle, když pojedeme někam do obchodu nebo něco, že nemusí mít zimní kombinézu nebo nějaké oteplováky. Pak jsem jí tam vzala ještě černý legíny, už obyčejný, protože těch mi nedostatek do školky. Ty stály 47 korun, takže úplně směšná cena. A ty jsem jí vzala tady ještě v šedým. Bohužel víc barev neměli. Ale tak jsem jí vzala jedny černý, jedny šedý, takhle k šatům, třeba do školky. Pak jsem si tam vzala dva beauty blendery, stály 55 korun. Já už je od nich mám a hrozně mi vyhovuju, taky hezky měkký, hezky se mi s nima pracuje, takže jsem si vzala takhle dva. Pak jsem tam vzala akorát, tak byly babičce mojí gumičky. Je tady těch 60 kusů, stalo to 26 korun. Ale očividně tady bude asi méně, protože původně mají cena je 40 korun, ale myslím, že mi to vůbec nevadí, že těch gumiček je tam úplně požehnaně, takže to jsem vzala babičce. No a to bylo všechno z Primarku v Luxoru. V Luxoru se rádi akorát vzal takhle záložku do knížky, je to teda z Harry Pottera Slytherin, je magnetická. Protože z toho, čemu furt vyndává záložky z knížky, tak tuto už mu snad nevyndá. Tak tu se vzala ráda, ta se mu líbila, ta stála 169 korun. A já jsem tam vzala akorát dvě věci pro stelču. A jako první jsem tam vzala tuto knížku Dobrodružství medvídka Paddingtona. Ona ho má strašně ráda, tu pohádku. A chtěla jsem jí přivízt něco z výletu, tak jsem jí takhle přivezla tuhle knížku, jsme jí koupili. A vypadá teda hrozně hezky, má hezký obrázky. Takže věřím, že z toho bude stelča teda natřesená. Takže to jí pak vezmu, až pro ní půjdu. No a pak jsem jí tam vzala ještě tady ty samolepky, prcek nalepuje. A ty jsou teda k babičce Ráďový, k Vánocům ještě. A tam se prostě taky lepí klasický takhle kulatý samolepky. Ty už jsme doma měli a jsou fajn, a teď jsem vzala už 3+. No, takže to jsme tam vzali. No a pak jsme byli ještě, když jsme jeli do IKEA, tak tam byl farmářský trh na Černém mostě. A tam jsem si vzala akorát takhle bavlníky do věnce. Pak jsem si vzala makovice, těch tam mám víc. Pak tenhle nápis Veselé Vánoce. Ten si dám asi do věnce na dveřích. Tady jsou další makovice. A pak jsem si tam vzala ozdoby na stromeček 3. Ty se mi teda strašně líbily. Jsou teda keramický. A jsou to teda takovýhle nádherný ozdoby. Vypadá tak perníček. Jedna ta ozdoba stála 49 korun. A jsou teda fakt krásný. Z nich mám hroznou radost. A budu se dát hned na stromeček, tak to jsem si vzala takhle domeček, hvězdičku a takhle auto, co veze stromeček. Takže, no to byly naše nákupy, plus teda v IKEA, tam jsem vzala, akorát rádě si vzal
tady ten stojánek na telefon. Pak jsem tam kupovala dárek k Vánocům pro neteře, co chce moje mamka. No a stelče jsem tam koupila akorát elektrickou mašinku a koupila jsem si tam papírový strom. Já vám ho ukážu. Já mám doma tady ty malinký. A tam jsem si vzala tenhle ten velký zelený. Ten tam měli a hrozně se mi líbil, tak jsem si vzala ten a ještě vám ukážu. Pak jsem se tam vzala ještě, to, jo, nic, no. A tady mám teda ještě, jsme koupili po cestě v Lidlu pucle stelče, ty jsou taky babičce. No a v IKEA jsem se teda vzala ještě tady ten člahač na mlíko, uvidím, co to bude dělat. Pak jsem si tam teda vzala ještě tyhle ubrousky a moje mamka chtěla tady ty ubrousky. No a ještě jsem se tam vzala tady ten tohle stínko na lampu, ale chci to použít jako balon pro skřítka. No a pak jsme byli ještě ve velkých přílepech u kamarádky a tam jsme byli v takovém květinářství u nějaké její kamarádky a tam jsme pořídili tady tu nádhernou vánoční dekoraci takhle v ošatce. Hrozně se mi to líbí, vypadá to úplně strašně, fakt se mi to strašně líbí, jak je to čistě bílý, zelenkavý, tak mi to přijde takový, jak někde zasněžená prostě vesnička, fakt strašně hezky, tak to mám tady takhle na stole. A pak jsem tam ještě teda rádě koupil dva tady ty panduláčky a přemýšlím možná, že je dám na věnec adventní, ale ještě uvidím. No a pak je tam bylo vlastně ještě takovýhle hrníček, tam paní měla veselé Vánoce a to mi přijde taky hrozně hezký, jako takhle dekorace. No a to by bylo všechno. Tady jsme od mamky dostali velkou perníkovou chaloupku, která jsem musí složit a ozdobit. Tak se na to se stelenkou vrhneme. Postavíme chaloupku? Jo. Jo? Tam budeme bonbonky lepit na to. Co? Bonbonky na to budeme lepit. A je tam Ježibaba, podívej. Tady je Ježibaba. A tady je Jeníček a Mařenka. Jeníček. Tady je Jeníček a tady je Mařenka. Kde je? Kde je? Tady. Tady je, ano.
perinkovou chaloupku už máme hotovou a je teda fakt nádherná, taková pohádková. A s toho čas spolupracovala, bylo vidět, že jí to i baví. Zde byl tady ten stromeček, pomáhala mi tam nadávat tady různý ty bombony, preclíky, tady tu kočičku nebo prase, no to vypadá jako kočka, nebo asi to má být kočka, a vypadá to jak prase. A tak různě mi to zdobili a bylo super, že fakt všechno v tom skoro bylo, figurky v tom byly, ta ježebaba, jedinček s Mařenkou, stromeček, ta kočka, tady ty perníčky v tom byly, bombony, preclíky. My jsme tam vlastně dodali akorát ty vločky a nějaký tady to zdobení a použila jsem teda svoji polevu, ale jinak teda vypadá fakt hezky. Já jsem ji dala takhle na prkínko hnědý a dám ji teda na chvilku na balkon, aby to stuhlo pořádně, ale jinak je fakt krásná, no, tak mám radost. Já vás zdravím u dalšího dne, dneska je teda pondělí, vůbec nevím kolikátýho. Popravdě a je teda 9:30 a já akorát vyrážím do Sudo za mojí babičkou. Nazují tam vánoční truhlíky, to jsem jí nasadila a ještě jí tam jdu pomoct umýt okna a tak. Celče akorát ve školce, Ráďa ten přišel z noční. Opět jedu Ráďa autem. Ráďa přišel z noční a pak vzadne Stelinku. A to, že jsem vás takhle chtěla jenom pozdravit a já frčím. Perničky jdeme pít, ty. A jaký máš vykrávátka? Ukážeš mi nějaký? Tak já mám šmolu a šmolinku. Mm-hmm. A co ještě? A nebo linče. Kde? Ukáž mi toho Grinche na kameru. Tady mi ho ukáž nahoru. Ukáž mi Grinche. Mhm. Hele. Grinche. Mračí se furt. Furt. Heda, a co ještě máme za vykrajovátko tady, ukáž. Co to je? Co to je? To je Santa Claus? Santa Claus, co to je? To je Vita. Hedvika z Harryho Pottera, viď? Takže jdeme pít z perničky. Jo? Tam není už? On nám ho vzal? Jo, já jsem to ještě nevěděla. No? Já jsem to chtěla dát Ježíšovi. To si Ježíšek vezme sám? My ho nemůžeme vidět, Ježíška.